Bratříček a sestřička Bratříček vzal sestřičku za ruku a řekl Od té doby, co nám umřela maminka, už neznáme dobré chvilky. Macecha nás každý den bije a když se na ní s něčím obrátíme, okřikne nás. Jíme zbylé okoralé kůrky, i pejsek pod stolem se má lépe než my. Tomu přeci je někdy hodí lepší sousto. Kdyby to tak, nedej bože, věděla naše maminka. Pojď, nebudeme tady, utečeme spolu do světa. Šli celý den přes louky, lávky, pole a kamení. Jednu chvíli se dalo do deště a sestřička řekla: Pán Bůh a naše srdce pláčí spolu. Večer přišli do velikého lesa a byli žalem, hladem i dlouhou chůzí tak utrmáceni že zalezli do dutého stromu a za chvíli usnuli. Druhý den ráno, když se probudili, slunce stálo už vysoko na obloze a pálilo do stromu. Sestřičko, řekl bratříček, mám žízeň, kdybych věděl o studánce, šel bych se k ní napít. Neslyšíš, mně se zdá, že někde na blízku šumí voda. Stal, vzal sestřičku za ruku a šli hledat studánku. Ale jejich zlá macecha byla čarodějnice, když viděla obě děti odcházet, blížila se za nimi a všechny studánky v lese začarovala. A když nyní děti našli pramen, který tak třpitivě a mile klouzal přes kameny, bratříček se chtěl napít. Ale sestřička slyšela, jak si voda v povídá. Kdo se ze mne napije, promění se v tygra. Kdo se ze mne napije, promění se v tygra. Probuch, bratříčku, nepij, nepij tu vodu. Proměníš se v divé zvíře a roztrháš mě. Zvolala zděšeně. Bratříček se nenapil, ač měl převelikou žízeň. Počkám, řekl až dojdeme k jiné vodě. Došli k jinému pramínku. Sestřička zbystřila sluch a zaslechla, jak i tato voda bublá. Kdo se ze mne napije, promění se ve vlka. Kdo se ze mne napije, promění se ve vlka. Zadržela bratříčka a zvolala. Bratříčku, prosím tě, nepij, nepij, bude z tebe vlk a sežereš mě. Bratříček poslechl, nenapil se a řekl. Tak já počkám, až přijdeme k jiné vodě, ale pak už se musím napít, říkej si, co chceš. Mám strašnou, nepředstavitelnou žízeň. Došli k třetí vodě. Znepokojená sestřička zaslechla, jak voda šumí, šumí a šeptá. Kdo se ze mne napije, promění se v srnce. Kdo se ze mne napije, promění se v srnce, zvolala polekaně. Bratřičku můj, nepij, nepij, bude z tebe srneček a utečeš mi. Ale bratříček už klečel naklonění nad vodou a jakmile mu první krůpě je ovlhčily rty, již tam neklečel bratříček, ležel tam srneček. Sestřička se lítostí nad bratříčkem dala do usedavého pláče. Plakal i srneček, seděl vedle ní na smrt smutný. Nakonec děvčátko řeklo, nepláč, milý srnečku, nikdy, nikdy tě neopustím. Šla, natrhala sítinu a upletla z ním něký provaz uvázala srnečka na provaz, vedla jej dál a zacházela stále hlouběji do lesa. A když dlouho šli, došli nakonec k malé chaloupce. Děvčátko do ní nahlédlo, chaloupka byla prázdná. Dívenka si pomyslela, tady bychom mohli zůstat a bydlet. Pozbírala listí, mech a udělala z něho srnci měkké lože. Den co den vycházela do lesa sbírat kořínky, maliny, ostružiny, ořechy a nosila do chaloupky hebkou trávu pro srnečka. Srneček jí jedl trávu z ruky, byl veselý, hrál si a poskakoval kolem ní. Večer, když se sestřička byla unavená, pomodlila se, položila si hlavu srnečkovi na záda, to byla její poduška, a na ní spokojeně usnula. A mít tak bratříček lidskou podobu, byl by to krásný život, jaký tam sourozenci spolu vedli. Takto žili nějakou dobu sami v lesní pustině. Ale pak se jednou přihodilo, že král té země pořádal v tom lese veliký hon. Troubily rohy, psi štěkali. Lovci vesele pokřikovali. Srneček to všechno slyšel a strašně rád by byl přitom. Ach, sestřičko, pustně ven, už to nemohu vydržet. Prosil, prosil tak dlouho, až mu to sestřička dovolila. Ale večer, ať to zase jsi, před divokými lovci zavřu dvířka a abych poznala, že jsi to ty, musíš zaklepat a zavolat. Sestřičko, pustně dovnitř. Když to takhle neřekneš, neotevřu ti. Srneček vyběhl ven a bylo mu blaze. Volně a veselo na voném čistém lesním vzduchu, že si až poskočil. Král a jeho myslivci zahlédli krásného srnce a začali ho honit, ale nedohonili ho. Kdykoliv už mysleli, že ho mají jistého, srnec přeskočil křoví a byl ten tam. Když se setmělo, běžel k chaloupce, zaklepal a zvolal. Sestřičko, pust mě dovnitř. Dvířka se otevřela, srneček vběhl do světnice a celou noc spal na svém měkkém loži. Druhý den z rána začal hon znovu a jakmile srneček uslyšel troubení rohů a veselé halaly myslivců, začal být celý nesvůj až kemral. Sestřičko, otevři mi, pustně ven, musím do lesa. Sestřička mu otevřela, ale napomenula ho. Večer ať si zase tady a řekneš, co máš říci, jinak ti neotevřu když král a jeho myslivci opět uviděli krásného statného srnečka, jali se ho všichni hned pronásledovat, ale srnečkově rychlosti a hbitosti nestačily. Honili ho celý den. Večer ho konečně myslivci obklíčili a jeden z nich ho malonko poranil na noze, takže kulhal a běžel jen pomalu. Jeden z myslivců se plížil za ním. Viděl a slyšel, jak u chaloupky zaklepal na dveře a zavolal: Sestřičko, pusně mě dovnitř! A jak se na ta slova dveře před ním otevřely a hned zase zavřely. Myslivec si to zapamatoval, šel ke králi a pověděl mu, co viděl a slyšel. Zítra tu budeme ještě jednou lovit prohlásil král. Sestřička se nesmírně ulekla, když se její srneček vrátil po ranění. Smila mu krev, položila na ránu léčivé rostlinky a řekla. Jdi si lehnout, srnečku, abys byl ráno zase čilý jako rybička. Rána byla nepatrná a když se srneček probudil, už ji ani necítil a sotva se venku mezi stromy rozezvučely zase veselé lovecké zvuky, řekl. Nevydržím to, musím tam, mě hned tak někdo nedostane. Sestřička se rozplakala a řekla. Zabij tě a já tu v lese zůstanu sama, opuštěná jako kul v plotě. Nepustím tě ven. Tak ti tady žalem umřu, řekl srneček. Když slyším troubit lesní rohy, myslím, že se zblázním. Sestřičce ho bylo líto a tak mu přece s těžkým srdcem otevřela. Zdravý a šťastný srneček vyběhl do lesa. Sotva jej král zahlédl, poručil myslivcům. Pronásledujte ho celý den až do noci, ale nikdo ať mu neublíží. Snášel se večer, slunce zapadalo. Král poručil myslivci, který včera srnce sledoval. Teď pojď a ukaž mi tu chaloupku. Když k ní došel, zaklepal na dveře a zvolal. Sestřičko, pusně mě dovnitř. Dveře se otevřely, král překročil práh a spatřil před sebou dívku tak krásnou, jakou ještě nikdy neviděl. Dívka se lekla, když viděla, že ten, kdo vyšel, není její srneček, ale král, který se na ní přívětivě zadíval, podal jí ruku a řekl. Nechceš jít se mnou do mého zámku a být mou ženou? Chtěla bych, odpověděla dívka, ale srneček musí jít se mnou. Od srnečka se nikdy neodloučím, nikdy ho neopustím. Zůstane s tebou, dokud bude naživu a nikdy mu nebude nic chybět, sliboval král. V tom běhl srneček dovnitř, sestřička ho uvázala na sítinový provaz, sama provaz uchopila a opustila s ním lesní chaloupku. Král vysadil sestřičku před sebe na koně a ujížděl do svého zámku, a srneček běžel za nimi. V zámku se slavila okázalá svatba a ze sestřičky se stala paní královna. Dlouhý čas žili král s královnou spokojeně. Srnečka s láskou opatrovali, směl pobíhat a skákat po zámecké zahradě, jak chtěl. Jejich zláma cecha, kvůli které děti odešly do světa, si dlouho myslela, že sestřičku někde v lese rozsápala lítá zvěř a bratříčka zraněného v srnečka zastřelili myslivci. Když se však jednoho dne doslechla, jak dobře se jim vede a že jsou převelice šťastní, závistí a nepřejícností se v ní rozlila žluč, neměla pokoje a nakonec už nemyslela na nic jiného, než jak by ty dva přece jen uvrhla do neštěstí. Její vlastní dcera byla ošklivá jako noc, měla pouze jedno oko a nepřestávala jí vyčítat. Být královnou, takové štěstí by přece patřilo spíš pro mě. Jen klid, chlácholila jí stará, Až přijde čas, budu pohotová. Když přišel čas a královně se narodil krásný chlapeček, byl král právě na lovu. Stará čarodějnice si vzala na sebe podobu její komorné, vešla do pokoje, kde královna ležela a řekla jí: Pojďte, paní královno, připravila jsem lázeň. Ta vás posílí a udělá vám dobře, ale pospěšte si, ať vám voda nevychladne. Její dcera byla také přitom. Odnesli ze sláblou královnu do koupelny, položili ji do vany, zavřeli dveře a utekli. Předtím však v koupelně tak pekelně zatopili, že se mladá, krásná královna, Udusila. Když své dílo dokonali, nasadila stará své dceři na hlavu čepec a uložila ji do postele místo královny. Propůjčila jí i královninu podobu, jenom to chybějící oko jí nemohla dát. Aby to král nespozoroval, musela ulehnout na tu stranu, kde neměla oko. Když se král vrátil a slyšel, že se mu narodil synáček, nevěděl, co dělat radostí. Chtěl hned zajít za královnou, podívat se na dítě a poptat se královny, jak se jí daří. Ale stará čarodějnice mu v tom zabránila. Ne, nerozhrnujte záclony. Královna ještě nesnese světlo a musí mít klid. Král se tedy vrátil, nemá je tušení, že v posteli leží nepravá královna. O půlnoci, když všechno spalo, viděla chůva, která seděla v dětském pokoji u kolébky a jediná ještě bděla, že se po jednou otevřely dveře a do pokoje vstoupila pravá královna. Zaladí dítě z kolébky, dala mu pít. Potom mu natřásla polštářek, uložila je znovu do kolébky a přikryla. Nezapomněla ani na srnečka. Zamířila do kouta, kde ležel a pohladila ho po hřbetě. Potom beze slova neslyšně vyšla zase ze dveří. Ráno se chůva ptala strážných, zdali někdo v noci vešel do zámku, ale strážní odpověděli, ne, Neviděli jsme nikoho. Takto královna přicházela mnoho nocí za sebou a nikdy slova nepromluvila. Chůva po každé viděla, ale netroufala si to někomu říct. Když uplynul nějaký čas a královna jednou v noci zase, jako obvykle přišla do pokoje, náhle promluvila. Co děláme, robátko? Co dělá mé srnčátko? Už jen dvakrát přijdu a pak už nespatřím své milované poupátko. Zaražená chůva seděla jako pěna, nehlesla, ale když královna zmizela, šla za králem a všechno mu vypověděla. Pane Bože, co jen tohle může být, vykřikl král. Příští noc. Budu u dítěte hlídat sám. Večer se odebral do dětského pokoje. O půlnoci přišla královna a promluvila: Co děláme, robátko? Co děláme, srnčátko? Už jen jednou přijdu a pak už nespatřím své milované poupátko. Potom, jako obvykle, ošetřila dítě. Nakojila je, převinula a zmizela. Král si ji netroufal oslovit, ale příští noc opět bděl u dítěte a čekal. Královna přišla a zase řekla: Co děláme, robátko? Co děláme, srnčátko? Už víckrát nepřijdu a nespatřím své milované poupátko. Tu se král už neudržel, přeskočil k ní, uchopil ji za ruce a řekl: Ty nemůžeš být nikdo jiný než moje milovaná žena. Ano, jsem tvoje žena, odpověděla královna a najednou měla zase svou podobu. Život se do ní vrátil a stála tam svěží, zdravá a růžová. Pověděla pak králi, jakého zločinu se na ní dopustila zlá čarodějnice a její dcera. Král dal pak obě postavit před soud a ten nad nimi vyřkl ortel. Dceru zavedli do lesa, tam ji rozsápala lítá zvěř, čarodějnici upálili na hranici. Když z ní zbyl jen pouhý prach, nabil náhle srneček opět své lidské podoby, a králová rodina i královnin bratříček žili potom dlouhý a šťastný život.